Já vás vítám u druhého online školení společnosti Keller Williams Czech Republic. Moje jméno je Martin Tesárek a děkuju, že jste si dneska udělali čas. A já věřím, že vás moje dnešní prezentace na téma osobní produktivita realitního makléře zaujme. Pro ty, kteří mě neznáte, tak ještě jednou moje jméno je Martin Tesárek a v realitách působím už od roku 2010. V roce 2010 jsem začal jako řadový makléř realitní společnosti Century 21 a je to vlastně 10 let, co bez přestávky vykonávám tuhletu krásnou práci, tuhletu krásnou profesi. Mimo to taky školím realitní makléře, investuji do nemovitostí, je to to, co mě baví, to, co mě vydělává zajímavý peníze a tolik asi o mě v rychlosti. Na začátek bych začal takovým asi citátem nebo motem a já hodně vnímám v poslední době to, že mnoho z nás se vzdělává, ale pak už nedokáže ty informace implementovat do praxe. A já si myslím, že pokud přečtete stovky knih a navštívíte desítky nebo stovky seminářů, ať už naživo nebo online v dnešní době, ale nic z toho neuvedete do vašeho podnikání, do praxe, tak to byly vyhozené peníze, anebo to byl vyhozený čas. Takže já vás chci poprosit u toho dnešního online vysílání, pište si, zaznamenávejte si, dělejte si poznámky a pokud vás něco z toho zaujme, tak to ideálně co nejdřív implementujte do praxe. Říká se, že pokud do 3 dnů neimplementujete ty nové věci do vašeho podnikání, tak je pouze 10% pravděpodobnost, že to uděláte někdy v budoucnu. Takže 3 dny máte největší pravděpodobnost, že ty věci využijete, že dokážete dát do toho vašeho podnikání, pak už budete zahlceni jinýma informacemi, jinýma seminářema atd. A já bych vás, chtěl bych se vás dneska i takto online zeptat, vlastně s čím si přejete dnes v 11 hodin odcházet. Protože to dnešní vysílání bude trvat zhruba kolem 90 minut a mě by zajímalo, proč se vlastně teď díváte a s čím chcete odcházet. Jak vám já můžu tady prostřednictvím tohoto Facebook vysílání a toho tématu osobní produktivita realitního makléře pomoct? Budu moc rád, když ty informace nebo ty vaše nápady, myšlenky, ty vaše nezodpovězené otázky budete sdílet tady pod tímto videem v komentářích. Takže dáme si minutku a budu moc rád za vaši otevřenost a opravdu zkuste mi napsat, s čím si dneska přejete odcházet, nebo odcházet není správný slovo v tom online vysílání, možná s čím si dnes přejete vypínat tady to online vysílání. Jaký otázky byste měli mít v 11 hodin zodpovězený? A já se pokusím na tyto vaše otázky, ať už během tohoto vysílání, nebo bezprostředně po tom vysílání odpovědět. Takže já se mrknu do komentářů, dejte mi chvilku. Zeslabím si. Online nástroje produktivity, které používáš. Jasně, na to téma se budeme bavit. Jak v dnešní době pracovat? Ono to chvilku trvá, než nám to naskočí, protože máme zpoždění v tom online vysílání, asi nějakých 30 minut. Já jsem tuhletu přednášku, byla to vlastně celodenní přednáška, jsem naposledy školil v únoru tohoto roku a předtím v listopadu v Brně. Bylo tam pokaždý kolem 30 realitních makléřů a podnikatelů nebo finančních poradců a já jsem je poprosil, aby mi na stejnou otázku odpověděli, ale anonymně. Tím pádem chápu, že se mým báli, protože tady ty vaše otázky budete sdílet v komentářích a budete se možná stydět to tam napsat. Ale já vám přečtu ty anonymní otázky těch makléřů, vlastně proč šli na to školení, proč je to téma zajímalo. Hodně z nich říkalo, že mají tolik úkolů a tolik projektů, že nemyslí na nic jiného. Hodně mi říkali, že nemůžou dospat, že se ráno probouzí s tím, že co je zase čeká. Strašně moc práce. Mnoho lidí nedokázalo delegovat, protože se báli, jak vybrat správného dodavatele. Báli se toho, jak ho vlastně kontrolovat, kolik by ta činnost měla stát.
Chyběl jim v systém, neměli v tom chaos, všechno si dělali sami, to souvislo s tím delegováním. Nedokázali se soustředit, nevěděli, jak plánovat, nevěděli, co by měli v té své práci vykonávat. Jaká činnost je důležitější než jiná činnost? Takže prioritizace. Mělo hodně lidí přiznalo takhle anonymně, že mělo problém s procesy. Nevědělo, jak si nastavit procesy, jak ty procesy hlídat, jak umět ty procesy delegovat na někoho jiného. Bylo tam i několik makléřů, úspěšných makléřů, kteří říkali, že hele, mám tolik zákazníků a nedokážu je odmítnout, nicméně moje kapacity už nestačí, ale nemám žádný tým lidí. Jak si mám sehnat tým lidí? Jak mám zvládat víc a víc zakázek? Jak se mám naučit třeba někoho odmítnout? Jak se mám naučit odmítnout biznis, který není tak zajímavý, třeba pronájmy nebo menší objekty? A tedy, a tedy, a tedy. Takže tohle byly ty nejčastější otázky, na které se mě makléři na mým semináři ptali a já jsem se je pokusil během těch 8 hodin zodpovědět. Dneska to mám hodně složitý a vlastně na začátek se omlouvám za to, že nestihneme probrat všechno. Dnešek bude plus minus kolem 90 minut. Tahle moje prezentace byla v minulosti na asi 6,5 nebo 7 hodin čistého času, takže ne všechno stihneme probrat, nicméně věřím, že vám na spoustu vašich otázek zodpovím právě v komentářích. A já vás chci poprosit, tohle je váš týdenní diář, váš týdenní kalendář. Zkuste mi říct, jaký aktivity plánujete na prvním místě. Jaký věci byste dali hned na to první místo, když začnete plánovat například ten další týden? Samozřejmě teď jsme trošku omezení tím, co můžeme a nemůžeme, nemáme asi dostatek náběrů, prakticky nám, já zaznamenávám, že mi nikdo skoro nevolá na prohlídky, lidi jsou doma, je zákaz vycházení atd. Chápu, doufám, že jste všichni zdraví a že vás to co nejméně poznamená ve vaší rodině nebo v podnikání. Ale zkusme si představit nějaký ideální případ, že začnete plánovat váš týden a jaký aktivity byste dávali na první místo. Co byste dali na první místo? A zase, zkuste mi to napsat do komentářů. Co dáte v diáři na první místo v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, v pátek? Jaký věci tam budete dávat? A já možná půjdu k tabuli a budu ty věci postupně psát, tak jak mi v těch komentářích budou přicházet. Práce, rodina, školení, sport, pivo s kamarády, prohlídky, osobní věci, akvizice, marketing, možná správa sociálních sítí, nové nábory, střetnutí, vyhledávání příležitostí na biznis, podpis kupní smlouvy, inspirace na checklisty klientů a atd. Těch aktivit je v našem podnikání hrozně moc. Ta naše profese je vlastně hrozně obsáhlá. A my chvíli jsme makléři, chvíli jsme marketéři, chvíli se staráme o sociální sítě, pak zase chodíme na katastr, pak jdeme na stavební úřad, pak potřebujeme vyřídit desítky e-mailů, pak potřebujeme udělat nový marketing, nějaké nemovitosti. A těch činností je vlastně strašně moc. A já se vždycky ptám, co je to nejdůležitější? Co byste dali na první místo? Je to opravdu ta práce, nebo je to rodina? Je to školení, je to sport, jsou to prohlídky, jsou to osobní věci? A nebo to jsou ty pracovní věci? A s tím vlastně hrozně spočívá
S tím se vlastně hrozně spočívá produktivita a efektivita práce. A mnoho realitních makléřů a vůbec jako mnoho podnikatelů zaměňuje nebo vůbec neví, jaký je vlastně skutečný rozdíl mezi produktivitou a efektivitou práce. Byl by pro mě jednodušší, kdybyste teď všichni seděli tady a mohli na mě vykřikovat, co je to produktivita, co to je efektivita a jaký je mezi tím jako rozdíl, nebo jsou to synonyma, jsou to stejné věci. Takhle jsme trošku omezeni tímto online vysíláním, tak já to urychlím a řeknu vám jeden takový příběh, nebo vlastně příběh z našeho dětství. Jako malým dětem se nám říkalo, co a jak máme dělat. Rodiče nám říkali, je čas jít spát, je čas jít do školy, je čas se jít učit, je čas vyčistit si zuby, je čas jíst, měl bys dělat tohle, tohle bys neměl dělat, ve škole bys neměl zlobit, po škole bys se směl učit, měl bys sportovat, měl bys jít zdravě. Neustále nám vlastně jako někdo byl tím naším mentorem a říkal nám, co a jak máme dělat. Bylo to super. Teď jsme ale dospělí a navíc jsme podnikatelé. A většina z nás nad sebou nemáme žádného mentora, nemáme žádného vedoucího. Máme pocit, že my jsme ti podnikatelé a my vlastně můžeme dělat úplně cokoliv v tom podnikání. Ale bohužel nikdo nám právě už neříká, co máme dělat. Nikdo nám neříká, co máme dělat a naopak, co nemáme dělat. A v tomhletom vlastně tohle je vlastně jako hrozně důležitý si uvědomit, že máme tu ohromnou volnost, ale ta volnost nás někdy hrozně svazuje, protože opravdu nevíme, co je důležitý a co není důležitý. My máme možnost výběru, ale nevíme, co z toho je ta priorita v tom našem podnikání. A já když popisuju rozdíl mezi osobní produktivitou a efektivitou práce, tak začínám tímhletím obrázkem. Dejme tomu, že tohle jste vy. Tenhle ten volný prostor, to byl váš diář, který jsme si teď ukázali, to byl váš den a tohle to byly vaše cíle. Nejenom pracovní, ale i životní cíle. Protože podle mě náš život je spojená miska nádob. Je to jak práce, tak osobní život. Pokud budeme úspěšní v práci, ale nebudeme úspěšní v tom osobním životě, nebude se nám dařit, nebudeme mít harmonický vztahy, nebudeme spokojeni, tak obecně nebudeme v tom životě úplně jako naplnění a spokojeni. Naopak, pokud se nám velice dobře bude dařit jako doma, bude to super, všechno, rodina, přítelkyně, děti, manželka, všem se bude dařit, na druhou stranu se nám nebude dařit v té práci, kterou vykonáváme 8 a víc hodin denně, tak taky nebudeme naplněni, protože asi se nevyděláme moc peněz a nedokážeme zabezpečit, uživit a uspokojit naši rodinu. Takže pro mě osobní a pracovní život je jedna spojená miska nádob a nechci to nějak rozdělovat. Tohle je teda váš den a tohle jsou nějaký úkoly, které vedou k nějakému cíli. A pokud někdo má cíl třeba naučit se anglicky, někdo má cíl vydělat si hodně peněz nebo vydělávat, někdo má cíl být zdravý, někdo má cíl dejme tomu nějaká souhra jako v osobním životě a v rodině, to znamená věnovat polovinu svého času rodině a polovinu svého času práci, mít to jako harmonicky uspokojený. Někdo má cíl být nejlepší realitní makléři nebo na světě atd. Každý máme jiný cíle. A tyhle ty úkoly, které tam jsou, tak ty by v ideálním případě měly vést k tomu vašemu cíli. Pokud můj cíl je naučit se perfektně anglicky, tak do toho diáře bych si měl alespoň několikrát týdně dávat kurz angličtiny. Nebo budu se dívat na anglický film, abych se zdokonal v angličtině. Pokud je můj cíl vydělávat si velký peníze,
tak vím, že k tomu vede to, abych v našem oboru nabíral co nejvíc nemovitostí. To znamená, mým úkolem, mým dennodenním úkolem bude navolávat monitoring nebo dělat tak dobrý marketing, že mi přitáhne nový zákazníky. Pokud je mým cílem mít harmonický vztah, mít vyvážený život, práce, rodina, tak já si do diáře budu dávat na první místo čas s rodinou, ale zároveň si tam budu dávat i čas v práci. Dejme tomu, že 6 hodin budu v práci a dalších 6 hodin budu strávit s rodinou. Budu s přítelkyní, s manželkou, budu si hrát s dětma. Pokud je mým cílem být nejlepší realitní makléř v celé síti nebo v celé republice, tak mý úkoly v tom daném dnu povedou k té akvizici a k tomu supermarketingu, který mě bude přitahovat zákazníky. Takže vždycky záleží, jaký máte cíle, a v ideálním případě produktivní den znamená dělat ty věci, které vás vedou k tomu vašemu cíli. Jenomže buďme k sobě upřímní, tak ten den vypadá trošku jinak. Ten den vypadá tak, že náš diář je zaplněný úkoly, které vedou mimo cíl. To je nějaká administrativa, to je nějaká agenda, to je prokrastinace, to je to, že si někde povídáme s někým, to je to, že se nám nechce, to je to, že vykonáváme činnost, že jsme třeba, nás napadne, že bychom měli v dnešní době být jako na Instagramu a točit každý den 10 stories, aby jsme byli populární realitní makléři. Jenže tohle to není úplně ten úkol, který by vedl k našemu cíli, protože když vás na Instagramu třeba sleduje 500 lidí a jsou to vaši známí a kolegové a konkurence, tak těžko díky tomuto marketingu naberete nějaký klienty. Takže pro mě produktivita znamená dělat ty správné věci. Produktivní znamená dělat věci, které vedou k těm vašim cílům. Ať už kariérním, ať už rodinným, ať už to, že chcete být super zdraví, ať už to, že chcete v ideálním případě hodně cestovat, tak to jsou ty úkoly, které byste si vy měli dávat do diáře. A až pak je důležitý ty správné věci dělat správně. Takže produktivita rovná se dělat věci, které jsou správné, které vedou k cíli, a efektivita znamená ty dané věci dělat správně, v ideálním případě s minimem úsilí, s minimem času, s minimum finančních prostředků, a nebo se rozhodnout, že ty věci na někoho delegujete. Protože ty věci nemusíte, mnoho z těch věcí, třeba z těch pracovních, můžete na někoho delegovat. A to jsme si řekli, jak a co. A proto se pojďme podívat ještě konkrétně na to plánování. A já vám ukážu způsoby, jak já plánuju, jaký nástroje využívám, jaký věci já se třeba dávám na první místo. A ještě bych tady zmínil citát, francouzský spisovatel Antoine de Exupéry řekl, že cíl bez plánu je pouze přání. Pokud tady máte opravdu velký cíl, tak si to naplánujte a začněte si to dávat do toho diáře. Protože to, co není ve vašem diáři, tak se prakticky ve vašem životě nestane. Já osobně při plánování využívám systém The Big Rocks. Určitě znáte velký kameny. Pokud jste četli knížku Stephena Coveyho 7 návyků skutečně efektivních lidí, tak víte, co to jsou velký kameny. Velký kameny jsou pro mě ty velký cíle. To je ten úspěch v práci. Samozřejmě, aby to bylo konkrétní, tak se bavíme o počtu prodaných nemovitostí nebo vydělaných peněz. To je pro mě to, že se chci cítit zdravý, to je to, že chci být fit, abych teď nevyměňoval svoje zdraví za peníze a ve stáří pak musel peníze vyměňovat zpátky za zdraví. Takže snažím se balancovat mezi tím osobním a pracovním životem. A tyhle ty velký kameny já se snažím dávat na první místo. Protože když na první místo v tom vašem diáři dáte ty menší kameny, a ten písek a štěrk, představte si, že ten písek a štěrk jsou například prokrastinace, nedůležitý věci, úkoly, které nevedou k vašemu cíli, nějaká agenda, každodenní operativa, tak když vezmeme, že ta nádoba je ten váš čas, těch 24 hodin, a začnete to naplňovat štěrkem, pak malýma kamínkama a až nahoru dáte ty velký kameny, tak vám to přeteče. Nevleze se to do toho celého dne. Naopak, když začnete
tu nádobu, ten váš diář, vyplňovat napřed těmi velkými kameny, těmi nejdůležitějšími věcmi, které je dobrý dělat na začátku dne, a postupně to doplňujete těmi menšími oblásky a až nakonec zasypete pískem, tak stejný objem kamenů, stejný objem práce se při tomhletom plánování do té nádoby, do toho vašeho dennodenního času úplně v pohodě vejde. To bylo v rychlosti The Big Rock a konkrétně to u mě vypadá například takto. Tak nějak vypadá můj diář, můj kalendář. Já používám Google kalendář z několika důvodů. Jeden z těch důvodů je, že se mi líbí ta digitální verze plánování, protože odpadne strach, že bych náhodou někdy něco ztratil, že bych o to přišel. Já bych se vlastně hrozně bál mít papírový diář a bál bych se, že ho někde zapomenu, že mi ho někdo ukradne. A že přijdu o všechny ty data, které jsem tam za ty roky, za ty desítky, možná let vložil. V okamžiku, kdy mám elektronický diář, nikdy o něj nepřijdu, když ztratím telefon, když ztratím počítač, když ztratím cokoliv, můžu se vlastně zalogovat na cizím počítači, na novým telefonu, do Google a mám tam automaticky všechny moje data. Líbí se mi, že ten kalendář můžu s někým sdílet a líbí se mi, že tam můžu zadávat věci, které mají pravidelnou třeba týdenní nebo denní nebo v jiné periodě opakovanost. A já třeba, když budu konkrétní, tak na prvním místě mám tady každý den 250 slov. Někteří, co jste byli na mým semináři, tak víte, co pro mě znamená 250 slov. Pokud nevíte, tak vám to prozradím za okamžik. A já se snažím plánovat v blocích. Například e-maily. Mám každý den vyhrazený čas 2-3 hodiny na to, že vyřizuju e-maily. Nesnažím se otvírat e-maily hned ráno po probuzení. Zároveň nemám ani e-mailový klient v telefonu. Protože já jsem zastáncem toho, že chci plánovat v blocích, chci si udělat čas na tu důležitou činnost, která pro mě jsou ty e-maily, nedokážu ještě všechno delegovat. A mám to teda v tom diáři pravidelný blok, dejme tomu, že 2-3 hodiny vyřizuju maily. Snažím se do mailové schránky chodit 1-2 denně. Opravdu nemám v telefonu oznámení, nepípá mi to, 1-2 denně se podívám do mailu. A taková ta obava, že o něco přijdu, že mi něco rychle uteče, nebo že něco hoří a já to prošvihnu, nebo že klienti budou nespokojeni, věřte mi, že to se nikdy nenaplnilo. Pokud by nějaké věci hořely, tak vždycky má kdokoliv možnost mi zavolat na telefon, já to i hned vezmu, když to nevezmu za vám naspátek. V úterý mám třeba další blok, kde se snažím věnovat firmě 2M Invest, to je naše investiční firma. Ve čtvrtek chodím do posilovny, pravidelně se snažím chodit do posilovny. V úterý přesto nejde vlak, tady mám volejbal. Ve středu, protože je pro mě důležitý ten balanc, pracovní, osobní život, tak ve středu mám například saunu. A ve čtvrtek mám vždycky blok, kde se snažím s kamarády chodit někam na pivo. Každý mi říká, že jsem hrozně zaneprázdněný. Ano, na jednu stranu jsem, ale možná proto, že v tom diáři mám i osobní věci. Protože na první místo já si opravdu dávám ty osobní věci a dávám si věci, které vedou k mýmu cíli. Pokud chci být zdravý, mám tady posilovnu, mám tady volejbal, mám tady saunu. Protože nechci, abych za 10-15 let nebo ještě dřív vyhořel, protože budu jako magor, omlouvám se, pracovat 16 hodin denně, abych byl nejlepším realitním makléřem, ale utečou mi vztahy, uteče mi rodina a zjistím, že mám o 30 kg víc, než když jsem začínal v realitách pracovat. Tohle já opravdu nechci. V pátek mám nějaký reporting, zase e-maily. Ve čtvrtek mám tady blog, nějaký 2 hodiny na členskou sekci realitních investorů. Pro mě důležitý rozvojový projekt jsou realitniinvestoři.cz. Napsal jsem knížku, která je vlastně akvizicí pro nábor nových nemovitostí. Zároveň díky té knížce prodávám i investiční videokurs, učím lidi, jak správně investovat do nemovitostí. Je to pro mě důležitá součást mýho marketingu, mé práce, proto to mám jasně daný každý týden v diáři. Vypadá to, že vůbec nemám čas někde na prohlídky. Ale věřte mi, že když ten člověk má zájem o prohlídku, tak si vždycky čas najde. Když mu dám možnost na výběr, tak on si opravdu čas
najde. Nechci být ten makléř, který mu zavolá klient a on mu nabídne 10 termínů, protože asi nemá co dělat, vypadá to, že je to pro něj důležitý, ale to je můj osobní pohled na věc a já bych na téma plánování prohlídek a náběrových schůzek a akvizice mohl udělat skoro půldenní seminář a rozvíjet to do detailu, nevytrhávat to z kontextu jako teď, ale není na to úplně prostor. Takže pro mě plánování na prvním místě osobní život, sport, zdraví, do toho pak práce, důležitá práce, která vede k mým cílům, hlavně marketing, hlavně akvizice. Ono totiž marketing vlastně vede k té akvizici. A tolik asi k tomu mýmu diáři. A opravdu důležitý udělat si i ten čas na ten osobní život, na to zdraví, protože, jak praví jedno čínský přísloví, neuděláš lisi dnes čas na zdraví, uděláš si ho zítra na nemoc. A pro ty z vás, který vás zajímalo, co pro mě je 250 slov, tak já si uvědomuju, že obsahový marketing je důležitá část mýho marketingu, protože tenhle ten obsahový marketing, když je dobře vytvořený, dobře zaindexovaný, ve vyhledávačích a td., tak mi dokáže relativně zdarma přinést velkou návštěvnost, se které se později stanou lidi, kteří chtějí prodat se mnou nemovitost. A vím, že téma investování do nemovitostí je docela hojně vyhledávaný, vím, že tohleto téma lidi zajímá, a proto jsem se rozhodl minulý rok, že napíšu knížku na téma investování do nemovitostí. Jenže pokud jste stáli někde před rozhodnutím napsat knížku, tak jste si říkali, hele, jak má být knížka dlouhá? Zvládnu to? Mám na to? Teď mi jako nejde mi psaní, teď jako kolikrát nejsem schopen, já sám nejsem schopen ani napsat jeden e-mail a strávím u toho půl den. A bylo to vlastně jako hrozně těžký projekt. Napsat knížku, která má mít třeba 10 tisíc, 12 tisíc slov, aby se opravdu dala považovat za knížku. A proto jsem si ten velký projekt rozdělil na malý dílčí části. A řekl jsem si, že hele, možná to není tak těžký. Knížka má 10 tisíc slov, tahle ta moje knížka měla asi 11 tisíc slov plus minus. Když vezmu ale 10 tisíc slov a rozdělím si to do 40 pracovních dnů, tak mi stačí každý den napsat 250 slov. Když každý den napíšu 250 slov po dobu 40 dnů, tak za 40 dnů mám obsah o délce 10 tisíc slov. A pro představu, 250 slov je tohleto, co je vyznačený. Když jsem si to takhle rozdělil, tak najednou ten náročný projekt začal vypadat hrozně jednoduše. Vždyť jako napíšu každý ráno 250 slov na téma investování do nemovitostí. Měl jsem nějakou kostru, určil jsem si, mám pocit, 16 nebo 17 důvodů, proč investovat do nemovitostí. A každý den ráno jsem na tohleto téma na základě té osnovy napsal 250 slov. Někdy to bylo 300 slov, někdy 500, protože mi to psaní šlo. Někdy to bylo jenom 200 slov, ale nevadí. Udělal jsem si z toho takový řetěz a za dobu 40 dnů jsem opravdu napsal přes 10 000 slov a díky tomu jsem mohl vlastně vydat mou knížku, kterou jsem nazval Jak se stát milionářem za minimum práce. Zatím je to teda elektronická knížka, ale chystám se, že ji letos ještě vytisknu. Pokud si teda ten váš náročný projekt, ten váš náročný úkol rozdělíte a naplánujete si to do toho diáře, tak věřte mi, že zvládnete i to, co je pro vás možná aktuálně skoro nemožný. Je potřeba si to jenom rozdělit na malý kousky a začít si to plánovat do toho vašeho diáře. Protože to, co není v diáři, tak se většinou nestane. K tomu plánování je důležitý podle mě plánovat v blocích a nenechat se u toho vyrušovat. Proto já mám blok e-maily, proto mám třeba v pondělí někdy blok prohlídky, tady mám blok třeba marketing. Tohle je takový jako jenom kostra mýho kalendáře. Nechtěl jsem ukázat úplně všechno, i osobní věci, i různý marketingový. Berte to jako inspiraci, jak já zhruba si ten svůj čas plánuju. Takže plánuji v blocích a v tom bloku se nenechám vyrušovat ničím jiným. A v ideálním případě, když vyřizuju maily, nebo jsem v posilovně, nebo jsem v sauně, nebo jsem s kamarádem na pivě,
tak se snažím vypínat telefon, abych se věnoval jenom té jedné a dané činnosti. Jenže většina z nás jede při tom plánování v takzvaném režimu hasič. To jsou ty lidi, kteří řeší každý den ty urgentní věci někoho jiného. Někdo nám zavolá, někdo nám napíše, potřebuji tohle, potřebuji tohle, potřebuji tohle. A to je docela problém. Já se snažím plánovat si svůj čas sám. Jsou totiž pouze jako dvě možnosti. Buď si vy sami budete plánovat váš čas, anebo váš čas zaplní urgentní požadavky někoho jiného. Takže buď si já sám zaplánuju ten čas, anebo budu vlastně v tom kolotoči těch lidí, kteří neustále volají, píšou, něco aktuálně řeší, něco potřebují a oni mi budou plánovat ten můj čas a já nebudu mít čas na ty nejdůležitější věci, na ty mý životní a profesní cíle. Takže snažím se, abych já si ten svůj čas plánoval. Je důležitý podle mě se u toho umět soustředit a jak jsem říkal, nebát se vypnout telefon a plně se soustředit na tu jednu činnost. Dnešní online doba, internet všude dostupný, v počítači, v telefonu, v kavárně, na záchodě, v autobuse, v metru, kdekoliv, je fajn, ale neustále nás někdo vlastně může vytrhávat z té naší hluboké práce, z toho soustředění, z té kreativní činnosti, z těch psaní e-mailů, z toho, že se maximálně soustředíme na náběrovou schůzku nebo na prohlídky. Tohle jsou v podstatě možnosti, jak vás někdo může vyrušit, může vám napsat na Instagramu, na Viberu, na Messengeru, e-mailem, v Telegramu, na WhatsAppu, zavolat, napsat SMSku, napsat e-mail, nebo na LinkedInu, nebo na Twitteru, nebo do datové schránky. Těch informačních toků, ze kterých se k nám dostávají informace, je strašně moc. A já si opravdu nedokážu představit, jak bych jako napsal třeba knížku, nebo jak bych teď mohl školit, kdybych měl zaplej telefon a neustále bych odbíhal a díval se, co se děje. Jestli jsem o něco nepřišel. Jestli náhodou není na Facebooku něco zajímavého. Jestli bych se vlastně neměl podívat, kolik aktuálně nakažených lidí koronavirem. Neustále bych odbíhal od toho. Kdybych takhle odbíhal a nechal se vyrušovat, tak nikdy nenapíšu knížku, tak nikdy neudělám supermarketing, tak nikdy neudělám dobrý školení, tak nikdy nenapíšu dobrý článek. A já mám pocit, že my jako makléři jsme si tak jako na to zvykli a říkáme, že je to součástí naší práce. My přece neustále musíme být na telefonu, my musíme odpovídat klientům, my musíme být na e-mailu, my musíme i hned do minuty nebo do hodiny odpovědět na e-mail, to se přece od nás očekává. Ti mladší, začínající kolegové říkají, že jsou pro klienty k dispozici 24 hodin denně. Jako nedokážu si představit, jestli jste opravdu někdo jako k dispozici klientům 24 hodin denně. A pokud ano, tak jaký to má pak za následek v tom vašem osobním životě? Víte, my si to tak nějak jako odpouštíme a tak nějak říkáme, že jako je to součást naší práce. Ale odpustili byste například chirurgovi, který by při tom svým chirurgickým zákroku odbíhal od té práce? Nesoustředil se, nebyl fokusovaný na tu jednu věc, přijímal telefonáty, díval se co nový na Instagramu, neustále odbíhal, snažil se o multitasking. Odpustili byste pilotovi, kdyby řídil letadlo, ve kterém vy byste seděli, nebo seděla vaše rodina? Odpustili byste mu, kdyby během toho dvouhodinového letu se snažil věnovat ještě něčemu jinému? A v čem je jiný naše podnikání oproti doktorovi, oproti pilotovi, oproti jiné práci? Proč bychom se my měli nechat vyrušovat? Neříkejte mi, že nedokážete na 2 nebo na 3 hodiny vypnout telefon, věnovat se na 100% té své práci. A věřím, že když na 2 hodiny vypnete telefon a uděláte jenom maily, že ty maily stihnete udělat daleko rychleji, než když máte zaplej telefon a neustále odbíháte. Jo, jasně, vyřídím, jo, budu tam, jo, prohlídka, není problém, na plánu a tedy a tedy. Tak ty maily pak vyřizujete 3 hodiny. A pak říkáte, že nemáte čas. Možná, kdybyste si zkusili vypnout telefon nebo ho na 2 hodiny na někoho přesměrovat, zvládli byste tu činnost, zapli telefon, tak to dělám já, vyřídili 4 nepřijatý hovory, uvidíte, že nic nehoří, když řeknete, měl jsem jednání, měl jsem důležitou schůzku, měl jsem vypnutý telefon, teď vám volám naspátek. Nikdy se nic nestalo, opravdu.
Takže nenechat se vyrušovat, důležitý podnikatelský návyk podle mě. A pokud chcete se dozvědět na tohleto téma víc, tak podívejte se na knížku Hluboká práce od Cola Newportna. Velice dobrá knížka na tohleto téma. Pokud vás teda téma nenechat se vyrušovat, Hluboká práce zaujala, tak tohle je jedna z inspirativních knížek. A možná s tím ještě souvisí téma multitasking. Mnoho zase makléřů mi říká, nebo podnikatelů tvrdí, že multitasking je super, že zvládnou být na sociálních sítích, že zvládnou toho dělat prohlídky, že zvládnou být na poradě, vyřizovat maily, ale nesoustředíte se na tu věc a tím, že se na to nesoustředíte, odbíháte, tak v té věci nikdy nebudete tak rychlí, jako kdybyste dělali ten single tasking. A já si s váma zkusím udělat i takhle na dálku takový jeden test multitaskingu, jestli mi to dovolíte. A zadání je jednoduchý. Zadání je, že vemte si prosím teď list papíru a tužku a vemte si stopky. Ať už na telefonu nebo na hodinkách. Takže potřebujeme tři věci, aby jsme si to vyzkoušeli a řekli si, jestli multitasking je efektivnější než single tasking. Takže poprosím vás list papíru, tušku a nějaký stopky. Chvilku počkám, až to budete mít. Pokud máte, tak zadání je, že do jednoho sloupce budete psát 1 postupně, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a do druhého sloupce budete psát písmena. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I. Je to 10 a 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tohle to je zadání. A já doufám, že jste připraveni a že to můžeme odstartovat. A budeme si u toho stopovat čas. Takže až řeknu 3, 2, 1, teď, tak začnete postupně psát 1 až 10 a do druhého sloupce co nejrychleji A až I. Takže pokud můžeme, tak stopujte si čas. 3, 2, 1. Teď zapněte stopky a začněte psát 1 až 10 a A až I. Až to dopíšete, tak si vypněte čas. Tak, věřím, že máte. A teď ten úkol trošku modifikujeme. A teď budete psát postupně do jednou sloupce A1, B2, C3, D4 a skončíte 10i. A zase si měřte čas. A1, B2, C3, D4 a pište to takhle všechno dohromady. Takže já to odstartuju. 3, 2, 1, teď. Tak jo, pokud máte, tak vám vyšly dva časy. To první byl single tasking, kdy jste se napřed věnovali číslicím a pak až písmenům. A to druhý byl pokus o multitasking. Přebíhali jste A1, B2, C3, D4. A 95% lidí bylo pomalejších v tom multitaskingu. Porovnejte si vaše časy a já budu rád, když mi ty časy napíšete teď do komentářů a podělíte se, jestli jste byli rychlejší v single taskingu nebo v multitaskingu. Jak říkám, 95% lidí je pomalejších v multitaskingu a vemte si, že tohle byla jenom jako drobná věc, tohle bylo drobný přerušování a přebíhání.
Co když ale v jeden okamžik se snažíte dělat maily a být zároveň i na školení? Co když v jeden okamžik kontrolujete sociální sítě a čtete knížku? Co když v jeden okamžik jste s rodinou a zároveň pracujete? Co když v jeden okamžik jste na náběrové schůzce a neustále vám zvoní telefon a vy se necháte vyrušovat? Takže budu rád za vaše komentáře. 12.1, 15.1, 15.4 single, 18.6 multi, 13.20, 17.22, první příklad za 12, druhý byl za 18. A představte si, že byste celý den jeli na multitasking. Vemte si ten procentuální rozdíl. Já si totiž myslím, a je to i vědecky potvrzeno, když budete googlovat a podíváte se na různý vědecké studie, že single tasking je opravdu rychlejší a efektivnější. Single 15, 18, 15, 17, 16, 20, 13, 72, 14, 49, to bylo ofous. Tak jo, děkuju moc, že jsme to spolu takhle online vyzkoušeli. Bylo to fajn a já vám ukážu pár věcí, který používám a možná v dnešní době dávají ještě větší smysl. Já jsem zjistil, že pro to, abych byl efektivní, aby se mi dobře pracovalo, tak musím pracovat v dobrým prostředí. A pro mě dobrý prostředí je jako uzavřená kancelář. Pro mě to není open office. Proto jako jsem efektivní, když pracuji doma a jsem také efektivní, když pracuji paradoxně v kavárnách. Sice je to otevřený prostor, ale líbí se mi ten kavárenský ruch a to prostředí a pracuje se mi v tom opravdu dobře. A já vám chci teďka ukazovat několik aplikací, které mi pomáhají v tom být efektivnější a v tom tu práci vykonávat možná rychleji. A je to o tom, že si vytvářím prostředí, ve kterém se mi dobře pracuje. A první z těch aplikací je, nebo webových stránek, vlastně i aplikace do iPhone, do Androidu je coffeetivity.com a já to... Možná už chápete, že díky této aplikaci nebo díky této stránce si navodíte prostředí kavárny. A možná kdy jindy než v této době, kdy kavárny jsou uzavřený a když víte, že se vám dobře pracuje v kavárnách, tak kdy jindy než teď si třeba doma nebo v kanceláři nebo do sluchátek zapnout tuhletu aplikaci a navodit si to prostředí kavárny. U mě to fakt opravdu funguje a já si třeba pustím muziku a v iPhoneu si pustím prostředí kavárny a najednou za 5 minut mám pocit, že jsem v kavárně a pracuje se mi velice dobře. Možná to vypadá jako divně, ale věřte mi, že jsem pak díky tomu jako produktivní a baví mě navozovat si tady to umělý prostředí, když tam do té kavárny nemůžu jít. No a další z aplikacích je rainymood.com a asi chápete, zjistil jsem, že se mi velice dobře pracuje, když venku prší. Vždycky jsem měl pocit, že když venku prší, tak já nemůžu dělat nic jiného a musím sedět doma a buď vyřizovat maily. Ale zvlášť se mi jako v dešti dobře píše. Mám takovou jako jakousi kreativní náladu. No a když zrovna chci mít kreativní náladu a venku neprší a chci si uměle navodit, tak si zapnu tuhletu aplikaci rainymood.com a prostě si pustím dešť a u toho se mi dobře kreativně tvoří a píše. Takže další tip ode mě rainymood.com a aby jsme zakončili nějak to plánování, tak pár věcí. The Big Rock si dávám na první místo, plánuju si v blocích, o tom řeč byla, plánuju jeden týden až 6 měsíců dopředu, tím, že mám Google kalendář, neustále opakující se činnosti, aktivity, mám je naplánovaný v blocích a dopředu na několik týdnů až měsíců. Plánuju druhým a nenechám si plánovat. Snažím se, abych byl já ten, kdo plánuje. Naplánovaný čas zruším jen kvůli rodině nebo akviziční schůzce. Takže když jste viděli nějaký volejbal, nějakou posilovnu, nějaký pivo s kamarády, nějaký e-maily, tak já ty věci jsem schopen zrušit nebo přeplánovat jenom díky důležitějším věcem a to je pro mě rodina nebo akviziční schůzka. Když se někdo ozve a řekne, potřebuju to co nejrychleji, potřebuju se s váma sejít, pane tesárku, zítra letím do zahraničí, pozítří bude pozdě, tak OK, zruším přesunu, ale jenom kvůli těmto věcem. No a na větu,
Pokud budete plánovat jako já, tak si zvykněte na větu, když ty ale pořád nemáš čas, Martine. Je to tak, já sice nemám pořád čas, ale není to tak, že bych ten čas vyplňoval jenom prací, ba naopak tím, že si plánuju osobní život a pivo s kamarády a saunu a volejbal a posilovnu. A tak tím pádem sice nemám čas, ale na konci dne nebo na konci týdne nebo na konci měsíce si řeknu, hele, stálo to za to. Věnoval jsem čas jak sobě, vzdělání, tak rodině, přítelkyni, tak práci a tak tomu svým osobnímu životu a mám pocit, že jsem pak jako naplněný a dává mi to celý smysl. A celý víkend mám vždy na pracovní. Nevím, co by se muselo stát, abych o víkendu šel na náborovou zkoušku, abych o víkendu otevřel e-maily nebo abych o víkendu šel na prohlídky. Teď určitě budu vidět nenávistný komentář, jak si můžu dovolit nepracovat o víkendu, ale opravdu snažím se balancovat, proto pracuji od pondělí do pátku hodně a o víkendy se snažím mít volné a strávit to s přítelkyní, s rodinou a věcma, které já mám rád a kvůli kterým pracuju. Takže to byl v rychlosti jako Google kalendář. V dnešní době, co v Google kalendáři velice používám a co se mi líbí, tak možná to nevíte, ale když si naplánujete jakoukoliv schůzku a přidáte do té schůzky další účastníky, vaše kolegy, vaše klienty, kohokoliv, kdo využívá taky Google kalendář, tak se vám automaticky zobrazí u té události připojit se ke službě Hangouts Meet. Službu Hangouts Meet můžete mít jak ve svém mobilním telefonu, tak ve svém počítači. A dejme tomu, že tohle je fyzická, že by to byla fyzická schůzka, ale je to třeba porada. A vy na ní nestíháte dojít. Prostě se o půl hodiny zpozdíte. Tak vy velice jednoduše můžete na ten odkaz v tom diáři kliknout, připojit se ke službě Hangouts Meet. Někdo z té porady se taky připojí a vy tu celou poradu po dobu vaší nepřítomnosti můžete vidět a nechat si streamovat ve vašem telefonu. Samozřejmě nabízí se volat si přes Messenger, Viber, WhatsApp a nevím co a Skype, ale tohle je vážně velice jednoduchý a my to třeba v dnešní době používáme pro nějaký pravidelný online hovory, kde každý den si prostě hodinku voláme a říkáme si nějaké organizační věci a strategie atd. A je to věc velice intuitivní, máme naplánovaný každý den v jednu hodinu pravidelný call, všichni na to v tu dobu klikneme a pak to zhruba v tom telefonu vypadá takhle. Tady jste vy, můžete samozřejmě streamovat svůj obraz, pokud jste v počítači, můžete streamovat svoji obrazovku, takže já bych vám tuhletu prezentaci mohl dneska streamovat, mohlo by nás tam být připojeno třeba 50, nevím, jaký je maximální počet. Tady vidíte ty účastníky, když někdo začne mluvit, zapne se jeho zvuk, zapne se jeho obraz a je to fakt jako dobrý a je to intuitivní, nemusíte kvůli tomu zapínat Skype, já doteď nevím, jaký mám Skype jméno, každý rok se tam hlásím pod jím jménem. Tady to mám v diáři, připojím se a jedu. Jenom v rychlosti podívejte se na aplikaci You Can Book Me, využívám ji. Měl jsem v plánu o ní teď mluvit, ale nezbyde na to čas, protože říkám, mám jenom 90 minut a jsou ještě důležitější věci, ale podívejte se na aplikaci You Can Book Me, tuhletu aplikaci si spárujete se svým Google kalendářem a tahleta aplikace umí docela super věci, využívám ji. Co dělat, když je váš kalendář plný? Častá otázka, častý téma, hele, jako co mám dělat, můj kalendář už je narvaný, já už nevím, co tam dát, kde to přidat, tak možná k tomu jedno pravidlo nebo jeden zákon a jmenuje se Parkinsonův zákon. Je to pojmenovaný podle anglického historika a spisovatele Cyrila Parkinsona a ten řekl, že každá práce trvá tak dlouho, kolik je na ní k dispozici času. A z toho mi vyplývá taková jako challenge, taková výzva. A možná první věc, když máte plný diář, tak je zamyslet se, jestli byste tu danou činnost nedokázali zvládnout o 10 minut rychleji. Jestli byste díky single taskingu nedokázali ty e-maily vyřizovat ne 2 hodiny, ale hodinu a 45 minut. Jestli byste náhodou v té posilovně nemohli si dát kratší pauzy a být tam o 10 minut kratší čas. Jestli byste náhodou jako placení faktur nemohli omezit na 5 minut nebo třeba nedelegovali tu činnost.
Takže první challenge, když máte plný diář, tak já začínám tím, že se zamyslím a říkám si, hele, když na tu práci mám 2 hodiny a trvá 2 hodiny, nešlo by to celý udělat jako za hodinu 45? A věřte mi, že vymyslíte způsob, jak to udělat rychleji. Takže Parkinsonův zákon. Dál se vždycky zamýšlím nad tím, protože aktuálně, no ne aktuálně, ale v Praze strašně moc času strávím přejezdem. Z domu do práce. 20 minut. A to jedu rychle. Z kanceláře na prohlídku. 30 minut, super čas. Z prohlídky na další prohlídku. Další 30 minut. Zpátky do kanceláře. 20 minut. Naspátek dalších 25 minut. Když jsem si to spočítal, tak denně strávím jako v autě víc než, mnohdy jako víc než 2 hodiny. Někdy i víc než 3 hodiny, když jedu na nějaký nemovitosti za Prahou. Ale prakticky i to přejíždění v Praze zabere relativně dost jako produktivního času. A tak jsem vyzkoušel, a můžete to vyzkoušet taky, jestli by nebylo efektivní vyměnit to vaše auto třeba za taxík. Nebo za Uber, nebo za Bolt. Zkuste si vyzkoušet objednat si každý ráno Bolt a dojet Boltem do práce. Sednete si na zadní sedačku vpravo, vytáhnete si váš počítač a vyřídíte 10 e-mailů. Napíšete 250 slov. Napíšete půlku blogového článku. Vyřídíte 3 důležité telefonáty. A najednou ten čas, ten přejezd do práce se stává efektivně využitým časem. A když si vezmete, že taková cesta vás nestojí tady v Praze víc než 150 korun, jedete 2-3x denně, fajn, tak možná zjistíte, že třeba ani to auto nepotřebujete. Že možná nepotřebujete auto a když budete potřebovat jít za Prahu nebo na víkend potřebovat auto, že budete auto šérovat. A zkoušel jsem to asi 30 minut, neměl jsem auto, jezdil jsem každý den Uberem. Když jsem si vzal ten náklad za operativní leasing, který byl v mém případě za Mercedes 12 000 a těch plus benzín. A když jsem si to spočetl a zjistil jsem, že můžu jezdit taxíkem a když budu náhodou to auto potřebovat, tak si ho za 600 korun na den půjčím, včetně asi 100 kilometrů, tak jsem najednou zjistil, že tohleto je efektivní cesta, jak získat každý den víc času. Jak každý den mít možnost nebýt ten řidič, ale využít ten čas aktivně k tomu, abych udělal ty věci, které vedou k tomu mýmu cíli. Tohle může být určitá cesta, jak získat víc času. Jezdit taxíkem, Boltem, Uberem, možná nemít auto, no mít v rodině jenom 1 auto, nebo možná máte 2-3, tak stačí auto míň, ušetříte peníze, neplatíte operativní leasing, neplatíte benzín a uděláte spoustu efektivní práce. Je to jenom tip ode mě, jo? Neberte to jako radu, vyzkoušejte, třeba vám to bude fungovat. No a když už teda jako fakt nestíháte, když už teda si říkáte, jako, už to mám fakt jako hodně a nevím jako co, tak je na řadě zamyslet se nad tím, jestli nezačít delegovat. Jestli část těch vašich úkolů, těch dennodenních aktivit, by někdo neudělal za vás, v ideálním případě levněji, rychleji, kvalitněji. Delegování. Hodně lidí má k delegování odpor, protože neví, jak najít správný dodavatele, jak je ohlídat, kolik by to mělo stát. A já si myslím, že delegování je výsost profesionálů. Tím, že jsem v minulosti aktivní sportovec, věnoval jsem se atletice, vlastně v 21 letech jsem skončil vrcholový sport a naskočil jsem na vrcholovou, no, z vrcholové atletiky jsem skočil do vrcholového biznesu, do realitního podnikání, tak hodně často a rád přirovnávám to naše podnikání ke sportu. A já si totiž myslím, že rozdíl mezi realitním makléřem nebo finančním poradcem nebo podnikatelem versus profesionálním sportovcem není velký. Ono, pokud se cítíme jako profi makléři, jako profi podnikatelé, tak ke sportovcům, k profi sportovcům máme hrozně blízko. A já vám to ukážu na příkladu. Víte, kdy začíná sportovec delegovat? Kdy se z toho amatérského sportovce stane profesionál? Zkuste mi pomoct. Kdy se z amatéra stává profesionál? V okamžiku, kdy začíná delegovat. A takhle je to i u nás. Tohle je
Tohle je náš biatlonista, teď jsem zapomněl, Moravec, zapomněl jsem jméno. Určitě ho znáte, Moravec, ale nespomenu si na jméno. Má 2 stříbrné medaile z olympijských her a Ondra Moravec. A věřte mi, že Ondra Moravec, když stojí na startu, tak neřeší nic jiného, než se soustředí a fokusuje na ten svůj výkon. On neřeší to, kolik stojí náboje. On neřeší to, jakou bude mít pušku. On si nemaže svoje lyže. Nedávno jsem slyšel, že každý běžkař nebo každý biatlonista má před tím svým závodem 20 namazaných párů lyží, různými vosky, jinou strukturou a vybírá si z toho ty nejlepší. Má tým lidí, který ho připraví na ten výkon. Připraví, má fyzioterapeuta, má člověka, který mu zabukuje letenky, který mu zabukuje hotely, má člověka, který se mu stává o životosprávu. A Ondra Moravec začal delegovat v okamžiku, kdy se z amatéra stal profík. Já si nedokážu představit, že by on všechny ty činnosti, které souvisí s jeho sportem, i co se týká po té mediální a marketingové stránce, dělal on. Ne, on už byl tak úspěšný a mohl se dovolit, že část svých vydělaných peněz rozdělí a rozmělní do toho svého týmu. Najme si fyzio, najme si servismany, najde si někoho na marketing, proto, aby dosahoval lepších výkonů. A já myslím, že to samý je i u nás. V okamžiku, kdy se z amatéra chceme stát profesionálem, tak si k sobě začínáme hledat správný lidi. Profíky, který nám pomůžou v lepším marketingu, který nám líp nafotí nemovitost, který nám udělají lepší videoprohlídku, který nám udělají super web. Najdeme si profíky, který nám pomůžou v nějaké agendě, v nějaké administrativě. Ale v okamžiku, kdy chceme být z amatéra profíkem, tak musíme začít delegovat ty činnosti. A já mám proto několik pravidel. A nazval jsem je 5 pravidel delegování podle Martina Tesárka. A první pravidlo je, že se snažím delegovat věci, který stačí být udělaný na 80%. Někteří vás možná víte, co to znamená. Pro mě pravidlo 80% je věc, která když se náhodou nepovede nebo se opozdí, tak to nemá úplně negativní důsledky na můj život, na mou kariéru, na můj profesní život a napadá mě, že to může být třeba jako úklid mýho bytu. Jako nebaví mě uklízet můj byt, a zároveň vím, že když mi tam přijde byt uklízet uklízečka a zapomene utřít prach nebo neumije okno nebo něco neudělá, tak jako nic se nestalo. Stačí to být uděláno na 80% a já jsem spokojený. Další věc, kterou třeba deleguji ve svém podnikání, je přepis elektrických energií, médií, vody, plynu. Nebaví mě to. Proto mám na to externí lidi, kteří to za mě převedou. A když náhodou udělají chybu v nějakém formuláři, a místo nuly napíšou osmičku a převod se nepovede, tak to nepoškodí nějak moje podnikání. Omluvím se klientům za zdržení, formulář se přepíše a je to převedeno. Jsou to činnosti, které stačí být udělány na 80%. Napište si teď seznam vašich 10, 20, 50 činností, které děláte a zkuste je napasovat do těch pravidel a uvidíte, že mnoho činností si dokážete představit, že budete delegovat. A pokud to není pravidlo 80%, tak to může být druhý pravidlo. A to je to, že tu činnost někdo udělá levněji. Mohli bychom se tady dlouhosáhle bavit o tom, jaká je vaše hodinová sazba. To ale nebudeme. Já věřím, že ji tak nějak tušíte, nakolik si vážíte svýho času. A vemte si, že by váš čas stál třeba 1000 korun. Pokud byste našli někoho, kdo tu danou činnost udělá za 800 korun nebo za 500 korun, tak jste přece super podnikatelé. Dokázali jste váš čas využít efektivněji a prodat ho někomu za 1000 korun nebo ho věnovat vaší rodině a tu danou činnost, kterou byste vy museli za tu jakoby 1000 dělat, tak někdo jiný udělal za 500. Teď to je přece ekonomické uvažování. Další věci, které můžete delegovat, jsou věci, které někdo udělá kvalitněji. Já si rád k sobě najímám profíky, který mi pomůžou hlavně s marketingem. Mám profíka na fotky, na video, na weby, na marketing, protože tyhle ty lidi udělají tu danou činnost, ten můj Facebook, to moje live natáčení, ten můj seminář a další věci, které ve své práci dělám kvalitněji a tím mě pomůžou stát se v očích klientů kvalitnějším realitním makléřem, kvalitnějším profesionálem. Například tohle je webová stránka jedné nemovitosti, kterou jsme prodávali, Vila Hovorčovice. Pokud bych si tenhle ten web dělal sám,
tak nikdy nedosáhnu tak precizního výsledku. Nikdy neudělám tak krásné webové stránky, které budou fungovat pro nábor nových nemovitostí. A tohle je vlastně moje taková jako ukázková webová stránka, taková ta nejlepší práce, kterou jsem udělal. A pokud majitelům chci ukázat, že jsem profi makléř, který ovládá marketing, tak jim neposílám 10 webových stránek, ale pošlu jim jednu precizní, kterou dělají profíci. Na tomhletom projektu v tom marketingu pracovalo asi 12 lidí. Grafik, programátor, člověk na SEO, člověk na UX design, někdo nám dělal virtuální prohlídku, někdo nám dělal videoprohlídku, někdo to stříhal, někdo pomáhal s copywritingem a nevím, ale bylo tam fakt jako víc než 10 lidí. Takže proto se k sobě snažím hledat lidi, kteří něco udělají kvalitněji než já. Dám vám dva rychlý návody, kde ty lidi hledám. První stránka je webtrh.cz, tam jsou relativně jako levnější juniorní dodavatelé, typu jako grafici, programátoři hlavně. A tady najdete lidi, kteří se té dané činnosti třeba věnují pár let a nefakturují si ještě 2000 na hodinu, ale fakturují si 200 až 700. Dáte si inzerát, je to snad zdarma, najdete profíka. Pokud chcete už seniornějšího člověka, který se v tom oboru vyzná, který má přesah, který vás dokáže dostat třeba i někam jinam, nebo pomoct jako se strategií s marketingovou, tak pak bych ty profíky hledal na portále navolnenoze.cz. No a čtvrtý pravidlo, co někdo jiný udělá rychleji, protože pokud někdo tu danou věc udělá rychleji než vy, tak jste zase efektivní. Proč byste to vy dělali hodinu a půl, když to někdo udělá za 45 minut? Proč byste vy webové stránky dělali 40 hodin, nikdy nebudou tak kvalitní, nikdy nebudou úplně tak fungovat, protože nerozumíte SEO, nejste prostě jako na to, jsme makléři, já taky nerozumím SEO, ale vím, že někdo takový existuje, využiju jeho konzultace za 3 hodiny a mám super web. Vím, že někdo existuje na grafiku, využiju ho 10 hodin, využiju někoho 10 hodin na programování a mám super web. Proč byste věnovali svých 40 hodin, když to někdo udělá rychleji, kvalitněji a možná i levněji? No a poslední, pátý pravidlo, to je vlastně to, proč podnikám. Snažím se delegovat věci, které mě nebaví. V okamžiku, kdy jsou v mým podnikání nějaké činnosti, které mě nebaví, zase typicky převod elektrické energie, chození na katastr, kde já ten dokument přece někomu můžu dát mu 150 korun, aby mi to doručil na katastr, vrátí mi to naspátek a jsem super efektivní podnikatel. Proč bych tam chodil sám? Zvlášť ještě jako v dnešní době. Takže tohle je pár rad ohledně delegování. Zase v rychlosti na doručování věcí z bodu A do bodu B používám službu v Praze a v Brně, službu iDodo. Tady je konkrétní případ. Když něco potřebujete, doručit z bodu A do bodu B, smlouvy, klíče, dokumenty, tak napíšete na Messengeru, nepotřebujete žádnou smlouvu, nepotřebujete nic, napíšu na Messengeru, ahoj, mohl by mi dnes kurýr vyzvednout dopis z Chodova a přivéz ho na metro Vysočany. Hned mi odepíšou, dobrý den, ano, prosíme o potvrzení adresy. Napsal jsem odkud kam, číslo na vyzvednutí. Napsali by OK, mohli bychom doručit v daný čas za 350 Kč. Souhlasíte? Souhlasil jsem a za 3 hodiny mi tenhle ten dokument vyzvedli, doručili do kanceláře. Přijel mladý kurýr, měl u sebe terminál na platbu kartou, takže jsem přiložil kartu, online jsem zaplatil, do mailu mi přišla faktura a měl jsem dokument, který jsem potřeboval. Mohl jsem tam jít sám, ale z Vysočan na Chodov nebo do Průhonic bych v ten daný čas jel asi 40 minut autem. Takže můj čas, benzín, nemohl bych dělat něco jiného, nemohl bych můj čas prodat někomu jinému nebo ho efektivně využít, takže proto využívám tyhle ty služby. Jenomže my Češi máme problém s tím, že si neustále všechno snažíme dělat sami. Máme pocit, že jsme jako nejlepší, všechno si vytváříme sami. Na jednu stranu makléři bojujeme s bezrealitkou, vadí nám, že je tady někdo, kdo nám konkuruje, vadí nám bezrealitka. Na druhou stranu my děláme to sami. Jsme v podstatě bez kameramana, bez grafika, bez programátora, bez nevím koho, bez copywritera. Všechno si děláme sami. A pak to má za následek, že se stáváme rádoby experty na všechno, ale nikdy ten výsledek není tak dobrý,
jako kdyby jsme byli ti profíci, kteří si najdou do toho svého týmu ten realizační tým, který pomáhá mazat lyže, bukovat hotely, s marketingem, fyzioterapeut, a díky tomu pak můžou ti sportovci dosahovat vrcholových výkonů. Neznám žádného olympijského vítěze, který by to dokázal sám. Vždycky to byla nějaká týmová práce. Vždycky to byl vlastně i důsledek toho, že si najmul tým, který mu pomohl k lepším výkonům. Takže za mě je to opravdu delegujte, co se dá. Napište si 50 věcí, které ve svým podnikání dělejte, a snažte se je, prosím, delegovat podle těchto 5 pravidel. Abyste mohli správně delegovat, tak potřebujete si nastavit procesy. A to je to, co teď doma můžete dělat. Podle mě máme každý v dnešní době trošku víc času, než bychom chtěli mít. A je to možná o tom zamyslet se, o tom, vlastně, no možná, co to jsou procesy. Procesy, abyste chápali správně, jsou to opakující se činnosti. Opakující činnost je náběrová schůzka. Opakující činnost je poslat klientovi marketingový plán prodeje jeho nemovitosti. Opakovaná činnost je úklid kanceláře. Opakovaná činnost je možná porada. Opakovaná činnost je možná příprava na školení. Aby tady byl iPhone, aby byla druhá kamera, aby bylo světlo, aby byl flipchart, aby byly fixy a tedy. Jsou to opakující činnosti. A já jsem si například, když jsem si najímal uklízečku, která mi bude uklízet kanceláře, tak jsem mi přesně napsal 10 věcí, které musí udělat, a já budu spokojený. Já jsem nechtěl ty věci neustále opakovat a pak se bavit o tom, co jsme si řekli, co jsme si neřekli. Má prostě 10 věcí a když je splní, tak ona je spokojená, ví, že uklízen na 100%, já jsem spokojený. Takhle, takovýma drobnýma činnostma můžete začít si tvořit svoje procesy. A dobrý je to, že v okamžiku, kdy vám ta uklízečka, ten dodavatel vypadne, tak vy tenhle ten soupis dáte někomu jinému a řeknete, takhle si představu úklid. Když jsem zaškoloval svý nový makléře a bavili jsme se o tom, co musíte zjistit od majitele při náběru bytu, tak můžu to opakovat každý měsíc znovu a znovu. Ale za prvý, nebudu si to pamatovat, neřeknu všechno, a za třetí je pro mě efektivnější si to jednou celý napsat a pak mu říct, tady máš checklist, přečti si to a nikdy neuděláš chybu. Navíc ten checklist se dá doplňovat. A proto, když někomu říkám, co je potřeba udělat před náběrovou zkuskou při náběru pronájmu, tak mu říkám, možná jestli to můžeš, Lenku, zazoomovat, jestli to jde vidět. Jaký je číslo bytové jednotky? Je majitel fyzická osoba nebo společnost SRO? Bude chtít využít svou nájemní smlouvu nebo použijeme náš vzor? Od kdy je byt na stěhování? Jaké jsou poplatky? Jedná se o cihlový nebo panelový dům? Jací jsou sousedé v domě? Specifikace představ o novém nájemníkovi. Je součástí bytu i nějaké vybavení? Jsou v bytě povoleni domácí mazlíčci? Nevadí mu, když bude nájemník kuřák? Nevadí mu jiná než česká národnost? Kolik osob v bytě může maximálně bydlet? Může nájemník byt dál podnajímat? Budou se energie převádět na nového nájemce nebo jsou součástí nájmu? Plánujete před poskytnutím bytu pro nájmu nějakou rekonstrukci? Bude byt před předáním majitelem vymalován? A tedy. Tohle jsou de facto nejčastější otázky, které od nájemníku dostávám. Můžu mít zvířata, můžu kouřit, můžu byt pronajmout, vymaluje majitel byt? Nechci neustále o tom přemýšlet. Chci, abych to zjistil před náběrovou zkuskou, abych novýmu makléři nebo nemakléři mohl říct, pokud chceš být profi makléř na poli pronájmu nemovitosti, nauč se tohleto, na všechno se zeptej, majitel tě bude vnímat jako profíka, uvidí, že jsi připravený, a nájemník tě taky bude vnímat jako profíka, protože vidí, že na všechny jeho případné otázky máš už dopředu hotový odpovědi. Tím pádem checklisty vlastně slouží k tomu, abych já se nedopustil chyby, abych na něco nezapomněl. Stejně jako ten pilot, než vzlítne před startem, tak si pročítá ten svůj checklist, jestli něco neopomněl, tak i já se snažím mít na ty své činnosti, které jsou opakující, checklisty. Další checklist mám například, nebo proces mám vytvořený, co prověřuju při rešerži nájemníka. Já totiž slibuju majiteli, že pokud nájemník v tom bytě nebude déle než 12 měsíců, že mu jeho byt pronajmu znovu opakovaně zdarma, a zároveň vlastně ani nechci, abych se dopustil nějaké chyby a něco
co by mohlo být na následek to, že nájemník neplatí nájemný, takže bych jako přehlídl. A proto jsem si vytvořil checklist, že se mám před podpisem smlouvy podívat na občanku, mám se podívat, jestli budoucí nájemník nemá exekuce, insolvence, podívat se, jestli trvalý bydliště není náhodou na obecním úřadě, není nemovitost, na které je bydliště v majetku města, podívat se na trestní rejstřík, podívat se na úřední desku soudních exekutorů, podívat se, jestli není v hledaných osobách policií ČR, podívat se na LinkedIn. A když si udělám takovou rešerži a nic nenajdu, tak jsem velice pravděpodobně eliminoval riziko, že ten člověk bude problémový. Já samozřejmě už tohleto nedělám úplně fyzicky, ale využívám proto stránku registr.najemniku.cz, kterou i vám doporučuju. Tahle ta stránka nejmín polovinu věcí z toho řeší. Vyjedete si výpis a za 120 korun máte prověřenýho nájemníka. Takže registr.najemniku.cz a tenhle výpis pak posílám majitelům a oni mě vnímají jako profi makléře, kterýmu není jedno, komu pronajme byt. Oni mě vnímají jako makléře, který se snaží pronajmout byt tomu nejlepšímu nájemníkovi. A to je podle mě důležitý. Další checklisty mám třeba na investiční byt. Když chci kupovat investiční nemovitost, zase mám seznam už asi 50 nebo 60 bodů, který se snažím mapovat, na kterým se snažím mít odpovědi. A tenhle ten checklist já sdílím se svým kolegou a s dalšíma lidma, který mi pomáhají v rešerži, a sdílím to pomocí Google dokumentů. Takže každý má možnost se do toho dokumentu podívat a pokud něco zjistí, napíše to tam. Ale zase nemůžu užít víc do hloubky, protože na to dneska už nebude bohužel čas. Za mě teda ale vytvořte si procesy. Je to důležitý pro vaše podnikání. Jestli se chcete naučit delegovat, tak si vytvořte procesy, protože pak toho nového člověka a toho nového dodavatele nemusíte zaškolovat, ale dáte mu ten proces. Řeknete, tohle se od tebe očekává. Já mám například proces na marketing. Když napíšu blogový článek, tak mám nastaveno a sepsáno, kam všude mám ten článek postovat, co mám udělat z hlediska SEO. Mám vlastně proces na SEO YouTube, abych věděl, když dám video na YouTube, co všechno musím udělat, aby to fungovalo, aby to přinášelo ten kýžený výsledek. No a v mým celodenním semináři jsem mluvil o systému. Tohle byly nějaký nástroje, tohle byly nějaký návyky, kousek aplikací. Ale já jsem mluvil o systému a ten systém jsem si vzal vlastně z knížky Lea Babauty a ta knížka se jmenuje Zen a hotovo. Nebude bohužel na to dneska čas, ale vám doporučuju, pokud chcete být trošku organizovanější a mít systém v tom vašem plánování a třídění různých informací, které se k vám dostávají, tak si kupte tuhletu velice útlou knížku Zen a hotovo. Prodává se v každém knihkupectví a stojí asi 200 korun a zkuste si z toho vzít systém, který je nazvaný ZTD, Zen to Done. Takže doporučuji jako jedna z knížek, která mě inspirovala, knížku Zen a hotovo. A blížíme se pomaličku ke konci a řekneme si něco málo o prioritách, o tom, jak umět správně prioritizovat. A já si pomáhám Eisenhowerovým principem, možná ho znáte. Je to vlastně rozdělení úkolů do 4 kvadrantů, na naléhavý a důležitý, nenaléhavý a důležitý, nenaléhavý, nedůležitý a na 4. kvadrant. A naléhavé, důležité jsou věci, které byste měli udělat jako první. Dvojka, nenaléhavé a přesto důležité jsou věci, které byste si měli naplánovat. Nemusíte udělat teď. Nejsou naléhavé. Jsou nenaléhavé, ale jsou důležité. Tak je naplánujte. Trojka jsou věci, které byste se měli naučit delegovat. A čtverka můžou být činnosti, které, když jsou nedůležitý a nenaléhavý, tak je de facto můžete zahodit. A já jsem vlastně 6 let fungoval v nějakým zaznamenávání úkolů, v nějakým inboxu. To byl můj hlavní kanál, kde jsem dával všechny informace. Dával jsem je všechny naraz na jedno místo. Snažil jsem si ty věci dát z hlavy, mít mozek na to, aby kreativně přemýšlel, ne na to, aby si pamatoval nesplněný úkoly. A dával jsem to všechno na jedno místo. Takže měl jsem tady, že mám nabrat dům v Jeseníkách. Měl jsem vyřešit srandou provizi za garáž.
zaplatit panu Sečkovi, zaplatit copywriting, zařídit si přístupy k účtu, zaplatit elektřinu Innogy, udělat novou stránku na investiční seminář, nastavit eurovou GoPay bránu. A všechny věci jsem měl na jednom místě. A najednou se z toho stal úkolovník, kde jsem měl 200-300 úkolů, ale nevěděl jsem, co z toho je důležitý, co z toho mám udělat ihned, co může počkat. A trávil jsem čas s tím, že jsem se tím prohrabával a nevěděl jsem, do čeho se vrhnout. Nevěděl jsem, co má vlastně tu nejdůležitější prioritu. Neuměl jsem prioritizovat. Tohleto jsem znal. Stejně jako vy to znáte určitě. Důležitý, nenaléhavý, naléhavý, důležitý. Známe tenhle kvadrant. Ale neuměl jsem ho používat. A já vám ukážu, co jsem vlastně udělal minulý rok a jak jsem se to snažil implementovat do toho mýho podnikání. A z toho standardního připomínkovníku, nebo jak se to jmenuje v počítači, tak jsem si to v roce 2019 předělal a napsal jsem si jednička. Důležité, naléhavé. Důležité, nenaléhavé. Trojka, čtvrka. A pokud teď zadávám si do toho svého připomínkovníku nějaký úkol, tak se snažím rovnou ho dávat do toho kvadrantu. Pokud už, když to ke mně přistane, vím, že to je důležitý a naléhavý, tak to dám na první místo. Pokud vím, že je to dvojka, dám to rovnou do dvojky. Pokud vím, že je to trojka, dám to do trojky. Čtvrka, nedůležitá, nenaléhavá, kolikrát tam ani nepíšu. Vlastně už před tím zaznamenáním já si v hlavě v rychlosti řeknu, hele, tohle je důležitý, to bych měl udělat hned. Ne, tohle je důležitý, ale nespěchá to, tak to naplánu, dám to do dvojky. Tenhle ten jednoduchý systém mi pomohl v tom, že když teď skončím seminář a budu chtít začít pracovat na mé realitní kariéře nebo na čemkoliv, tak čím začnu? Buď tím, co mám naplánovaný, a nebo tím, co mám v jedničce. Takže já pokud začínám na něčem pracovat, otevřu si jedničku, splním všechny body z jedničky, protože jsou důležitý a naléhavý. Jak mám splněno, dám si pauzu, nebo skončím s prací, a nebo se vrhnu na dvojku. Tohleto doporučuji, udělejte si, jednoduše si takhle rozdělte, ať už váš papírový diář nebo ten digitální připomínkovník, a dejte si věci jednička důležitá, dvojka OK, ale počká to, trojka můžu delegovat, čtvrka můžu skoro zahodit. A rovnou ty věci, které se na vás chrlí, dávejte pod tyhle ty jednotlivé body a věřte mi, že pak budete vidět, co je důležitý a naléhavý. Budete vidět, co má tu prioritu. A nebudete se v tom ztrácet tak jako já před lety, když jsem otevřel připomínkovník, bylo tady 300 úkolů a přemýšlel jsem, a co teď, co z toho je důležitější. Teď už to vím. Takže Eisenhowerův princip v praxi. A ještě zmíníme jeden princip, a to je Zagarnik efekt. A Bluma Zagarnik zjistila pozorováním, že když na něčem začneme pracovat, ale nedokončíme to, tak myšlenky na nedokončenou práci se nám začnou objevovat, i když jsme už dávno přesunuli k jiným věcem. Lidský mozek má totiž tendenci vybavovat si nedokončené úkoly před těmi již dokončenými. Na tohle to přišla, když pozorovala číšníka v restauraci, bylo to někdy v 20. letech 20. století, a zjistila, že ten číšník přijímal objednávky a nic si nepsal. Byl schopen si to pamatovat. Třeba 7, 10, 20 objednávek si pamatoval, donesl je do kuchyně, donesl jídlo, a když se opak ptali, jak si to pamatuje, tak on nebyl schopen si rozpomenout na ty dokončené objednávky, na to, co už přinesl, na to, co už objednal, ale velice dobře si pamatoval a dokázal popsat ty nedokončené objednávky, ty jídla a ty nápoje, které lidi ještě nemají na stolech. A ona tady díky tomuhle úkazu a pak dalšímu výzkumu zjistila, že lidský mozek má tendenci pamatovat si a vybavovat si ty věci, které jsou nedokončené. A my máme pak jaksi pocit, že to, co je nedokončené, je prioritní. A kolikrát se i ráno budíme. Ježiš, já jsem zapomněl tohleto. Co mě zase čeká? Na tohle jsem zapomněl. Tohle jsem slíbil. A proto zkuste ty věci dokončovat. I Stephen Covey ve své knížce o několik desítek později napsal, že většina stresu nepochází z toho, že máme toho moc, ale největší stres
vzniká ze všeho započatého, ale přitom nedokončeného. Takže moje rada je, dokončujte ty věci. Když se na něco vrhnete, když někomu něco slíbíte, napište si to do diáře, pusťte to z hlavy, dokončete tu danou věc a pusťte to z hlavy. Vrhněte se na něco novýho. Věřte mi, že pak se vám bude líp dýchat, líp pracovat, ale musíte se naučit ty věci dokončovat, pustit z hlavy, aby se vám neustále nevybavovali a nespůsobovali vám ten umělý stres. Máme pár minut do konce a já bych zmínil ještě pár nástrojů, který používám. Jedním z nich je Dropbox, tam si ukládám veškeré dokumenty, já se snažím veškeré smlouvy, fotky, dokumenty, prostě všechno skenovat, dávat na jedno místo a dávám to do Dropboxu. Vždycky se na mých seminářích strhne debata, jestli lepší Dropbox nebo Google Disk. Na rovinu říkám, používám Dropbox, teď přecházím na Google Disk. Je to de facto jedno, jsou to konkurenční produkty. Důležitý ale je uvědomit si, že je dobrý dávat ty všechny věci, ať už pracovní nebo osobní, do online prostředí. Udělat si nějakou online kancelář, abyste měli možnost odkudkoliv na světě, z jakéhokoliv zařízení se do toho dokumentu připojit a podívat se. Tím, že já tohleto systematicky dělám a od roku 2010, kdy jsem začínal v realitách, si veškeré dokumenty ukládám do Dropboxu, tak pro mě je velice jednoduchý vám teď najít fotky svého prvního obchodního případu z roku 2011. Najít vám naskenovanou kupní smlouvu a návrh na vklad s kolkem za 500 korun z roku 2011. Mám to všechno v Dropboxu. Tím pádem já se nebojím, že o to přijdu. Já se nebojím, že ztratím počítač, že ztratím iPhone. Kdykoliv se připojím na můj Dropbox nebo Google Disk, mám ho samozřejmě zašifrovaný, mám tam dvojí hesla, ověření SMS-kou a td. Tak už se nemusím bát, že něco ztratím, že o něco přijdu. Já vlastně, když bych teďka v kavárně, bohužel je zavřeno, ale kdekoliv teď otevřel počítač, jakýkoliv, i váš počítač, připojil se na můj Dropbox, ověřil si svůj přístup, tak se dostanu ke všem mým pracovním dokumentům, který jsem si naskenoval za posledních 10 let. A to mi dává ohromnou volnost a ohromnou možnost pracovat kdykoliv a odkudkoliv na světě. Díky tomu, že veškerý data ukládám na Dropbox nebo na Google Disk, samozřejmě mám to zálohovaný, mám to šifrovaný atd. Atd. Takže zkuste se podívat na Dropbox nebo na Google Disk a já vám chci ukázat teď na závěr takovou jako efektivní práci, jak díky Google Disku pracovat týmově, třeba ve 100 lidech, na jednom dokumentu. Aniž byste si ten dokument museli mezi sebou posílat. Aniž by to Honza musel poslat Petře, Petra Martinovi, Martin Edovi, Eda naspátek, pak se to ztratí, pak máme více verzí. Já se snažím pracovat v těch aplikacích a snažím se využívat hlavně nově teďka Google Disk. A já jsem si připravil tady takový odkaz. A vlastně, když ten dokument máte v tom online prostředí, neposíláte ho mailem, tak každý dokument tím, že je v onlineu, tak má specifickou URL adresu. A já jsem si vytvořil teďka takový dokument, který jsem nazval Docházka. Pokud byste si obsali tuhletu dlouhou adresu, tak se na ně dostanete. A umožnil jsem, aby každý do tohohle dokumentu mohl teď nahlídnout a cokoliv tam napsat. Aby jsme teď, je nás tady nějakých 270, aby v ideálním případě 270 lidí mohlo teď týmově spolupracovat na jednom jediném dokumentu. A jak jsem říkal, je to speciální URL adresa, dal jsem všem možnost právo upravovat a tuhle tu adresu si nezapamatujete, tak jsem použil moji doménu, kterou už nějaký čas mám. Vy, co jste byli na Real Estate Marketing Tour, tak znáte tuhle doménu. A tahle ta doména se jmenuje Nejchytřejší makléř. A na tuhle tu doménu jsem přesměroval tenhle ten odkaz. A já vás teď poprosím, zapněte si váš vyhledávač v dalším okně, napište si nejchytřejšímakléř.cz. Věřím, že to bude fungovat. A zkusme se všichni podívat do tohle dokumentu, který je nazvaný Dnešní docházka. Je tam jméno, příjmení, je tam mailová adresa a je tam zpětná vazba na tohle školení.
A já bych vás chtěl poprosit, pokud bychom se teď všichni mohli do toho dokumentu připojit, a já to udělám taky, připojím se tady z mýho mobilního telefonu, abyste viděli, že i z telefonu se tam velice rychle dostanu a budu spolupracovat s váma. Napíšu si docházka, mám aplikaci Google Disk. Tak a já vás chci poprosit, jestli byste ty, kteří chtějí, do toho dokumentu mohli napsat své jméno, svou mailovou adresu a napsat nějakou zpětnou vazbu k tomuhle školení. Věřím, že tam bude asi chvíli nějaký nepořádek, než se všichni v tom naučíme fungovat, protože pokud nás tam teďka bude 200, tak to bude masakr. Na druhou stranu všem, který mi tam napíšete buď teď, nebo za chvíli, nebo dneska večer nějakou zpětnou vazbu na tohleto školení, tak já vám dám přístup k tomuhle videozáznamu, protože my to natáčíme ještě na jednu speciální kameru, aby to bylo trošku hezčí. A já tohleto budu sdílet. Budu sdílet tuhletu obrazovku, aby jsme v reálném čase viděli, jak všichni na tom pracujeme. Takže aktuálně je tady, Lenko, jestli můžeš zazoomovat. Aktuálně je tady víc než 90 lidí. Píšete tam mailové adresy, píšete tam komentáře na tohleto školení. A 90 lidí je schopno online pracovat na jednom dokumentu. V okamžiku, kdyby se někdo rozhodl, že nám všechno smaže, že nebude náš kámoš a všechno nám to teď smaže, tak je tady možnost samozřejmě podívat se na historii verzí. Takže pokud by to teď někdo smazal, tak já se, prosím, nedělejte to, tak já se teď podívám se na historii sdílení a podívám se všechny čtenáři, ten čtenářů. No, tady, podívám se na úpravy a v úpravách bych měl... Teď to nevidím, teď to nemůžu najít, ale v úpravách nebo v historii najdu veškerou historii toho dokumentu, tím pádem se k tomu můžu dostat a pokud by se opravdu někdo rozhodl, že něco smaže, tak se k tomu jednoduše vrátím. No a když jsme ještě u toho, děkuju za tohleto, je to super vidět, jak 90 lidí pracuje na jednom dokumentu. A tímhletím způsobem já se snažím klientům posílat i smlouvy. Já už dlouhou dobu neposílám dokument v příloze, protože pošlu to dvěma stranám. Jedna to komentuje, druhá to komentuje, právník to komentuje, vzniká mnoho verzí. Nebo to pošlu jedné straně, čekám týden, pak to pošlu druhé straně, ale zase trvá to. Takže já těm lidem dám odkaz na dokument, který se jmenuje kupní smlouva. A já jim vlastně řeknu, pokud máte ke smlouvě někdo nějaké připomínky, tak je napište prosím do tohle dokumentu v rámci nějakého režimu změn. Takže já i můj právník se kdykoliv, i kupující, i prodávající, můžou připojit do toho dokumentu kupní smlouva, vidí tam režim změn a můžeme online pracovat na jedné verzi kupní smlouvy. Nemusíme si posílat e-mailem, pošleme si jednou jeden odkaz a kdokoliv k tomu něco má, tak to připojí tady. No ať vidíte, že je to opravdu jako online, tak já zkusím k dnešní docházce, tak snad můžu editovat taky. Tak dnešní docházka, otevřu si. Že bych byl jediný, který nemůže editovat. Jo, takhle. Já vám ještě ukážu, když jako chci šetřit čas, tak po dnešní docházku něco napíšu a napíšu to hlasem, protože v telefonu neumím moc dobře psát a já se snažím většinu věcí diktovat hlasem. Píšu takhle SMSky, píšu takhle e-maily a teď vám to názorně ukážu. Děkuji moc za dnešní školení. Čárka, děkuji, že jste se dívali. A přeji vám mnoho úspěchů ve vašem podnikání. Čárka, buďte silní, dnešní náročnou dobu zvládneme
ale nezapomeňte u toho využívat moderní online nástroje, které vám ve vašem podnikání budou pomáhat a věřte mi, že to vaši klienti ocení. Tečka. Ještě jednou děkuju moc a budu se na vás těšit příští týden u dalšího školení, opět v úterý v 9:30 hodin. Tečka. Martin Tesárek. Tak jo, děkuju moc, že jste se dívali. Fakt jsem to prolítl hrozně v rychlosti. Pokud byste měli zájem o tohleto téma, tak mám k dispozici videozáznam online školení na téma osobní produktivita realitního makléře. Je to 6-hodinový záznam, kde jdeme víc do hloubky. No a pokud by vás zajímalo, proč jsem nově pár týdnů ve společnosti Keller Williams, podívejte se na stránku kv.net, odkaz najdete nad tímhletím videem a podívejte se, co by vám třeba spolupráce se mnou a s touhletou společností mohla dát. Takže ještě jednou děkuju za váš čas a mějte se fajn. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.